Já jsem třeba zvažoval krabičkovou dietu. Ty jsi prej držel, ale mělo to na tebe vedlejší účinky, třeba, že se cítil jako žena. No, já jsem pak i přemýšlel jako ženská. To mě zajímalo, to znamená, jak to vypadá, když přemýšlíš po krabičkové dietě jako žena? Nic prostě, nic, nic. Já jsem začal přemýšlet jako žena, ale jako nevážil jsem se nic. Jenomže jsem prostě, já jsem ten první den byl hrozně zmatený, protože to jídlo bylo strašně jako hnusný, jo. A já jsem to měl ty krabičky jenom z důvodu, že... Nemáš bylo... nějakého sponzora krabičkou? Říkám, už ne. Jo. Ale teďka, o teď. Ale tam šlo o to, že vlastně on i tady ten pán, když potom jsme se rozloučili s touto, po těchto čtyřech dnech, co jsem ty krabičky měl, tak on sám říkal, jak se mohl jízlit, to je tak hnusný. Říkal ten, co to vyrábí, takže jakoby já nevím, no.